Jak patřit k 1% nejúspěšnějších lidí a dosahovat skutečně nadprůměrných výsledků? Pojďme se podívat na 21 kontroverzních, kontraintuitivních myšlenek, které vás tam můžou dovíct. Jsou to myšlenky, které vám úplně každý neřekne, protože možná nejsou až tak populární, ale jsou skutečně zásadní na vaší cestě k úspěchu. Pojďme se na ně podívat. A začneme rovnou s ostra prvním přesvědčením. Nechoď s davem, jdi proti němu, většina lidí se mýlí. Taková je realita, když se kouknete na jakýkoliv obor, ve kterým chcete být úspěšní, chcete být nadprůměrně úspěšní, tak logicky ti nadprůměrně úspěšní dělají něco jinak. Chápou něco jinak než většina, mají jiný vhled v jakýmkoliv oboru, který existuje, tak většina se vždycky mýlí, protože je tady menšina, je tady 1% lidí, který mají násobně větší výsledky než všichni ostatní. Vy chcete být v tomhletom 1%. A pokud tam chcete být, tak je třeba si uvědomit, že drtivá většina toho, co se říká o jakýkoliv činnosti, v který chcete být úspěšný, zkrátka není pravda. Ten způsob, jak v tom opravdu uspět, je často kontraintuitivní, je často zvláštní, je často nečekaný. Můžete mít pocit, že tak tohle to rozhodně nebude fungovat. A přesto to můžou být principy, který vás dovedou k tomu výsledku. Mimochodem, řada těch myšlenek, o kterých tady budu mluvit dál, je právě z téhletý kategorie. Spoustu z vás by řeklo, hele, tak tohle to ne, tohle to nebude fungovat, je to možná proti tomu, co se říká běžně. Ale funguje to právě proto. Právě proto, že vám to dá jiný pohled na svět. Takže hlavu otevřenou a pojďme k druhý myšlence, která zní pracuj chytře, ne tvrdě, dělej jen to, co tě přibližuje k cíli. Deleguj nebo eliminuj zbytek. A já bych tu myšlenku ještě opravil. Pracuj chytře a tvrdě. Jo? Spoustu lidí vám bude říkat, potřebujete najít chytrý strategie a pak nebudete muset pracovat tvrdě. Ale faktem je, že pokud něco rozjíždíte, pokud něco začínáte, pokud chcete, aby něco rostlo, tak uspějete v ten okamžik, kdy budete pracovat chytře a zároveň tvrdě. Kdy najdete ty nejefektivnější činnosti, kdy najdete tu páku, kdy najdete těch 20% nejdůležitějších věcí, na které se zaměřit, všechno ostatní dáte pryč, ale na těch 20% budete pracovat zatraceně tvrdě. Udělá to rozdíl. A s tím se pojí další myšlenka, neboj se kopírovat. Okopíruj, co funguje a udělej to lépe, protože kolo už bylo vynalezeno. Spoustu lidí v podnikání, zvlášť na začátku, má takový pocit, hele, já si to chci vymyslet celý po svém, já to nechci dělat, jako to dělají jiní lidi, kteří jsou vidět. A já jsem říkal, nechoďte s davem, a zároveň tady říkám, nebojte se kopírovat, nebojte se modelovat, co funguje. Jak tyhle ty dvě myšlenky jdou dohromady? Velmi jednoduše. Nekopírujte to, co dělá každý. Kopírujte, nebo lépe možná řečeno, modelujte to, co dělají lidi, kteří mají ty výsledky, který chcete mít i vy. A na jakýkoliv jiný názory, od lidí, kteří nemají ten výsledek, po kterém vy toužíte, se úplně vykašlete, protože nejsou relevantní. To, že něco dělá vlastně celý trh, je irrelevantní, pokud nemá výsledky, jakých vy chcete dosáhnout. Najděte si jednoho, dva, tři lidi nebo značky, na jejichž místech
a chcete být, kam se chcete dostat, který obdivujete za to, co zvládli, za to, jak pracují, za to, jaký mají hodnoty, který jsou zkrátka s vámi v souladu a jejich úspěch modelujte, jejich způsoby, jak dosáhli úspěchu, modelujte a udělejte to ještě o trošku líp než oni, možná ne na začátku. Na začátku to modelujte a učte se. A pak hledejte cesty, jak to ještě vylepšit v pozdějších fázích. A tohleto je za mě cesta. A zároveň zapomeňte na takovou tu otřepanou radu následuj svoji vášeň a úspěch přijde. Možná přijde, možná nepřijde, ale bude to trvat strašně dlouho. A za mě to funguje naopak. Viděl jsem to na sobě, viděl jsem to na stovkách dalších lidí. Poslouchejte svoji cílovku, poslouchejte lidi, poslouchejte trh a vytvořte pro ně hodnotu. Pokud pro ně vytvoříte hodnotu, tak dosáhnete úspěchu a lidi uvidí, že vytváříte něco hodnotného, budou s váma v kontaktu, budou z toho nadšení a to nadšení se přeleje na vás. Ta vášeň přijde později. Vášeň vzniká z toho, že jste v něčem dobrý, že jste v něčem užitečný, že předáváte hodnotu a že je to zkrátka super a máte pocit smyslu z toho, že to děláte. To znamená, vyberte si něco, nějaký nápad, který vám přijde docela dobrý. Nemusí to být úžasná, dokonalá vášeň, co chcete dělat po zbytek života. A pak se do toho puste. Začněte to dělat. Začněte to dělat pro svoji cílovou skupinu, pro svoje zákazníky. Přinášejte jim hodnotu. A takhle odstartujete mnohem, mnohem víc a nespadnete do nějaký pasti neustálýho hledání dokonalý vášně, kdy nic není dost dobrý a pořád hledáte, jestli náhodou nebude někde něco lepšího. S tím se pojí. Nečekej na dokonalost, protože akce poráží perfekcionismus. A ty potřebuješ hrát takzvaně ping-pong se svým trhem. Čím rychlejš ho budeš hrát, tím rychlejš dosáhneš výsledků. Co je to ping-pong s trhem? Jednoduše je to opak nějakého perfekcionismu a dělání věci do šuplíku a čekat na až pak, až to bude ještě lepší. Čím rychlejš budeš dávat věci ven a reálně je ukážeš světu, reálně je ukážeš potenciálním zákazníkům, reálně dáš nějakou nabídku na ten trh, tak tím rychlejš se ti vrátí zpětná vazba. Buď pozitivní zpětná vazba ve formě prodejů, ve formě úspěchů, ve formě uznání, nebo negativní zpětná vazba ve formě ještě to není ono a je třeba tohlensto a tohlensto vylepšit. Obě ty dvě zpětné vazby jsou extrémně hodnotný. A čím rychlejš budeš hrát ten ping-pong s trhem, čím rychlejš budeš dávat věci ven, tím rychlejš se budeš učit, tím rychlejš budeš růst. Představ si dva lidi, kdy první podnikatel něco chystá rok do šuplíku, po roce s tím vyjde a nic. Reakce žádná. On si myslel, jak to všechno bude skvělý a je to velmi častý scénář, pozor. A vyjde s tím a nic se neděje. Co se za ten rok naučil? No prakticky se nenaučil nic moc, protože nenašel cestu. Představte si jinýho podnikatele, který vlastně nečeká, který má nápad a do 30 dnů ten nápad realizuje a přinese v nějaký základní podobě na trh. Taky se možná dočká neúspěchu a možná se dočká neúspěchu i při druhém a třetím pokusu, ale pokud to zvládá každých 30 dnů, tak 3 pokusy mu zabrali 3 měsíce, 4. měsíc už možná bude dílčí úspěch, 5. měsíc bude možná zase neúspěch, 6. měsíc bude zase o něco větší úspěch a po 12 měsících má za sebou 12 pokusů, zjistil, co funguje, co nefunguje a naučil se 12x víc, než ten člověk, co dělal dokonalý produkt do šuplíku. Nedělejte dokonalý věci do šuplíku. Nepřešlapujte na místě, potřebujete co nejdřív jít ven. Potřebujete co nejdřív vlastně získat tu zpětnou vazbu trhu. A hrajte ping-pong se svým trhem. A zároveň neprodávejte produkty, prodávejte transformaci. Zjistěte, kam se lidi opravdu chtějí dostat na té svojí cestě a pomozte jim stanovit novou, vzrušující, zajímavou vizi, kam je skrze svoje produkty nebo služby dostanete. Buďte konkrétní, pomozte jim opravdu, lidi mají totiž
Víte co, lidi mají matný vize. Lidi nevědí v drtivý většině úplně jasně, co chtějí, mají nějakou představu. Ale pokud jim to pojmenujete jasně, atraktivně, lákavě a zároveň jim ukážete tu nejlepší možnou cestu, jak toho dosáhnout a vyhnout se překážkám, který na té cestě vidí a proč nejdou do akce, tak jsou vaši. Také máte získan a půjdou po té cestě s vámi. Prodejte jim tu transformaci a tu vizi, konkrétní představu, ke který je dovedete. A k tomu ještě jedna věc. Neříkejte jim, hele, tady pro vás něco mám, tady mám pro vás produkt. Řekněte jim, tohle změnilo můj život. Tohle je můj příběh. Chceš podobný příběh žít taky? Chceš se mnou vydat na tu cestu? Je to důležitý. Buďte autentičtí. Sdílejte příběhy. Příběhy jsou zásadní věc. Vyprávějte svůj příběh stále, zas a znovu dokola. Vyprávějte příběhy svých úspěšných klientů, protože s příběhama se může ztotožnit váš zákazník a může si říct přesně, hele, to dává smysl. V jeho botách chci stát, protože on stál v minulosti v mých botách a dosáhl nadprůměrných výsledků. A já chci těch výsledků dosáhnout taky. Chci se vydat na tu cestu. Zároveň však nehlaďte lidi pro srsti. Nastavte jim zrcadlo. Buďte drsní, i když to bolí, tak pravda prodává. Ukažte jim, proč nemůžou dál pokračovat tak, jak pokračovali dosud. Dejte jim nadhled, ukažte jim opravdu to zrcadlo těch jejich každodenních frustrací a bolístek, který dohromady tvořej neuspokojující život v té oblasti, ve který je váš produkt. A ukažte jim, jak to s vaším produktem může být jiný. Zároveň neprodávejte hned. Nejdřív dejte hodnotu zdarma. Lidi od vás musí něco dostat dřív, než vám něco dají. Tím, že dáte něco zdarma, tak tím si budujete jejich důvěru. A pozor, nemusí to být návod, nemusí to být obsah. Ta nejhodnotnější věc, kterou často můžete zdarma předat, je právě změna myšlení, změna pohledu, uvědomění, aha moment a obnovená inspirace k akci, obnovená motivace jít do toho a vydat se s váma na cestu. Samozřejmě, pokud dáváte něco zdarma, pokud vytváříte obsah, ať už je to prodejní obsah nebo nějaký jiný typ obsahu, tak důležitá věc je, že obsah je jenom tak hodnotný, kolik lidí ho uvidí, kolik lidí ho skutečně skonzumuje. Takže vy potřebujete přivádět lidi. Zapamatujte si, že reklama není výdaj. Reklama je investice. Je to ta nejlepší možná investice, kterou můžete dělat. Pokud investujete do akcí, i kdybyste investovali prostě do Bitcoinu, zdvojnásobil se vám strojnásobil během pár měsíců, tak stále reklama, pokud ji děláte správně, je násobně lepší investice. Protože každá koruna vám musí vrátit aspoň 2, ideálně 3 nebo 4. Představte si investici, kde za 1 korunu máte večer 2, 3, 4 koruny zpátky. A tak má fungovat reklama. Přemýšlejte o reklamě jako o investici a přemýšlejte, jak můžete investovat víc. Protože čím víc budete investovat, tím víc se vám bude vracet. Pokud nepoužíváte reklamu jako investici, pokud nepřemýšlíte o tom, že to není výdaj, ale že naopak chcete tam investovat co nejvíc, tak něco děláte špatně a obrovsky to brzdí vaše podnikání, obrovsky to brzdí váš biznis. Zároveň myslete na to, spoustu lidí řeší sociální sítě. Spoustu lidí řeší, jak získat organicky skrze sociální sítě lidi. Není na tom nic špatného. Ale pamatujte, že reálně v online biznise sociální sítě nejsou nejdůležitější. E-mail je král.
Sociální sítě jsou jeho dvořané. To znamená, budujte si databázy, protože e-mailová databáze je váš poklad. Je to poklad, který vám nikdo nevezme. A hlavně skrze e-mail dokážete skutečně prodat. Sociální sítě jsou o zábavě, o získání pozornosti, o sdílení vašeho příběhu, o získání důvěry, o tom, aby si vás lidi pamatovali. Ale e-mail je o tom, abyste dokázali prodat, abyste vydělali ve svém podnikání peníze. A myslete na to. A zásadní rozdíl. Co je ten rozdíl? Na sociálních sítích a ty platformy chtějí ten zábavný obsah a pokud přijdete s nějakým přímým prodejem, s nějakou přímou nabídkou a tak dále, sociální sítě to budou upozaďovat a tak dále, neukážou to tolika lidem. V e-mailu si můžete psát, co chcete, lidi to tam i víc očekávají, je přímější, lidi prokliknou ten odkaz. Zas a znovu se v online biznesu ukazuje, že e-mail zdaleka není mrtvej, je stále král a stále může víc tak 80 až 90% vašich prodejů, pokud ho budete využívat správně. A jasně, možná vám lidi řeknou, možná to říkáte i vy, ale já e-maily nečtu. Ale já nemám rád, když mi chodí e-maily a tak dál. Pokud někdo nemá rád, když mu chodí e-maily, je to úplně jednoduchý, v patičce máte tlačítko odhlásit se a ať se úplně svobodně odhlásím, nemusí vám to vadit, nemusí to vadit ani jemu. Ale no, co je důležitý tady na tom popsat, zákazník nemá vždy pravdu. Vy jste experti, vy jste podnikatelé, vy jste marketéři a vy víte, co skutečně funguje. Koukejte mnohem víc na to, co říkají čísla, co říká statistika, co funguje, než jenom na to, jestli zákazník říká, hele, já nechci dostávat e-maily každý den, mě stačí jednou za měsíc, hele, já nemám rád dlouhý webináře, já se radši kouknu na video na TikToku. Možná, že to lidi říkají, ale ty čísla a ty prodeje budou mluvit opačně. To znamená, sledujte mnohem víc statistiku a věřte číslům, protože čísla nelžou. Zároveň nebuďte levní, ať nabízíte cokoliv. Nebuďte levní, buďte exkluzivní. Čím vyšší je vaše cena, tím vyšší bude vaše vnímaná hodnota. Levný rovná se bezcenný. Cena je o hodnotě. A vy chcete, aby vaše značka, vaše produkty, vy jako expert, jste byli hodnotní. To znamená, je mnohem lepší postavit se na prémiovou laťku, do prémiového cenového spektra, než se snažit být levný a konkurovat cenou. Konkurovat cenou je cesta do pekla. Je mnohem snažší prodat jednu věc za milion, než milion věcí za jednu korunu. To znamená, buďte v prémiovém segmentu, ať už nabízíte cokoliv, bude to pro vás pravděpodobně mnohem, mnohem efektivnější, než být na té levné, low-costové straně a bariéry. Myslete na to zároveň, že peníze jsou energie. Vím, že tohleto zní trošku jako taková ezofráze, ale peníze jsou energie a čím víc jich dáváte, tím víc se vám jich vrátí. To znamená, buďte štědří, vesmír vám to vrátí. Není to jenom ezofráze, je to věc, která funguje opravdu, opravdu skvěle. Peníze jsou energie. Myslete na to a i když se jich zrovna nedostává, tak vězte, že selhání je dočasné. Oproti tomu, vzdát se je navždy. To znamená, nikdy, nikdy, nikdy to nevzdávejte. Protože váš průlom je pravděpodobně za dalším selháním. A když podnikání roste, tak ono neroste rovně. Ono roste za prvý exponenciálně. To znamená dlouho nic. A teprve pak růst. A ani ta exponenciála není vyrovnaná, ale ve skutečnosti jsou to různé schody. A jde to tak jako nahoru, dolů. Jsou to schody s mírně sešikmenou plochou. To znamená,
za každým selháním nebo za dalším selháním pravděpodobně bude následovat průlom. A vyhrávají ti, kteří to prostě nikdy nevzdají. Jo? Nikdy to nevzdat. Pokračovat dál v té vizi. Nehledě na to, jaký máte aktuálně výsledky. Samozřejmě hledat efektivnější nástroje, efektivnější způsob, jak dosáhnout té vaší vize. Ale neodbočit je cesta. A dvojnásobně to platí v dnešní creators economy, v dnešním světě online tvůrců. Není možný, abyste například pravidelně publikovali na sociálních sítích, na internetu hodnotný obsah následujících 10 let a neuspěli jste. Pokud každý jeden den příštích 10 let uděláte něco skvělého pro tu jednu a tutéž cílovou skupinu a budete koukat, co jí zajímá, co jí nezajímá, budete se zlepšovat a půjdete den za dnem a vlastně nikdy to nevzdáte, nikdy to nikdy nepřestanete, tak to je úplně jednoduchý recept, jak být na 100% za těch 10 let jednou z nejznámějších osobností v tom tématu pro tu cílovou skupinu, na kterou se a zaměříte. A nemůže to vyjít jinak. Přesto to málo kdo dokáže. A to znamená, nepoužívejte výmluvy. Jestli něco chcete, tak najděte způsob. A jestli nechcete, tak najděte výmluvu. A vy jste ti, kdo rozhodují. Vy jste ti, kdo rozhodují, jaký výsledky budete mít. Jestli budete průměrní, nebo budete velmi, velmi, velmi nadprůměrní ve svých výsledcích. A můžete říct, na cestě spoustu překážek, spoustu lidí říká, já nevím, jak udělat tohle, já nevím, jak udělat tamto. A já vám říkám, zjistěte to. A vaše schopnost rychle najít řešení je super schopnost, kterou si potřebujete vybudovat. Rychle najít řešení. Neustále mě překvapuje, jak málo lidí stále dokáže používat efektivně Google, dokáže efektivně používat umělou inteligenci a využít to zkrátka k tomu, že když nevím, tak se zeptám, tak najdu řešení, následuju to řešení, naučím se to a příště už vím. Neexistuje v dnešní době internetu žádná otázka, kterou byste nemohli vyřešit tím, že použijete Google, po případě ChatGPT, a ono vás to navede a vyřešíte tu otázku. A jenom lidi nemají tenhle ten návyk. To znamená, vyřešte to, zjistěte to, posunte se dál. Neexistuje nic, co by vás mohlo zastavit, co je neřešitelný, na co můžete říct, hele, já nevím, jak to udělat, takže konec. A obloukem se vraťme na začátek. Říkal jsem na začátku, že potřebujete pracovat chytře a tvrdě. Minimálně v začínajících fázích vašeho projektu, ať už děláte cokoliv. A já říkám, do značné míry zapomeňte na nějaký work-life balance. A zapomeňte na to, že se budete válet na pláži a úspěch přijde sám. Úspěch vyžaduje oběti, vyžaduje pozornost a vyžaduje maximální pozornost a ta rovnováha přijde později. Ale ano, pokud chcete nadprůměrné výsledky v nějaké oblasti, tak zpravidla přijde i otázka, co jste proto ochotní obětovat. A lidi, kteří mají nadprůměrné výsledky a v jakýkoliv oblasti, ať jsou to sportovci, ať jsou to podnikatelé, ať jsou to umělci, a další, tak zpravidla tomu věnovali výrazně víc než jiní. A samozřejmě všichni máme 24 hodin denně, takže to bylo na úkor něčeho. Byli ochotní položit nějaký oběti svýmu úspěchu. Protože fakt je, že ty musíš jít do akce a musíš jít do akce zas a znovu. Akce tě udělá nakonec bohatým. Analýza tě udělá chudým. To znamená, přestaň přemýšlet a začni dělat. Začni na tom makat, protože pohyb plodí pohyb, akce plodí růst. A ty
Zase se vracíme na začátek, ty musíš hrát ping-pong s tím trhem. Ty musíš dělat akci zas a zas a zas a znovu. Právě nudná akce, konzistentní akce, prováděná po neobvykle dlouhou dobu, ti přinese výsledky. Výsledky, po kterých toužíš. Výsledky, které ti umožňují žít podle tvých pravidel. A i když společnost ti bude říkat, hele, tohle nejde, a takhle se to nedělá, tohle se nedělá, tohle by si měl dělat, tohle by si neměl dělat, ignoruj je, protože ty jsi tvůrce svýho života. Ty jsi tvůrce těch pravidel a ty nejlíp víš, co funguje pro tvůj život. Ty jsi největší expert na svůj život, na svoje podnikání a ve výsledku jsi ten nebo ta, která nakonec rozhoduje. To znamená, vydejte se na tu cestu. Vydejte se na tu cestu a nikdy se nezastavujte. Zároveň to nedělejte pro peníze. Dělejte to pro svobodu. Ty peníze jsou prostředek, ne cíl. Ale svoboda, smysl, naplnění, to je to, co stojí za to hledat v podnikání. To je to, co stojí za to hledat v seberealizaci, v tvorbě hodnoty pro vaši cílovou skupinu. Tohle to je několik mých přesvědčení a možná málo známých nebo kontraintuitivních myšlenek, který za mě je třeba přijmout, pokud chcete uspět. Doufám, že vás obohatili. Pokud ano, napište mi do komentářů, případně mi napište svoji neúplně intuitivní nebo neúplně známou myšlenku o úspěchu, ve kterou hodně věříte. Napište mi do komentářů, jaký jsou ty vaše myšlenky a přesvědčení, o kterých věříte, že jsou klíčový pro dosažení úspěchu. A dejte like k tomuhle videu, dejte odběr, pokud chcete další videa jako tohle. A já se budu těšit zase příště u dalšího videa. Na viděnou. Ahoj.